Poslední 40. zasedání zastupitelstva Valašského Meziříčí bylo zahájeno již v 9 hodin dopoledne. Mezi 23 body jednání bylo i několik kontroverzních. Zájemci si mohou poslechnout celý zvukový záznam z jednání na webových stránkách města. Odměnou za více jak 7-hodinové schůzování byl poslední bod. Prohlídka opraveného jižního křídla Žerotínského zámku. Nové prostory si zastupitelé prohlédli s odborným výkladem kastelána Martina Beníčka. Rekonstrukce zámku byla zahájena v loňském roce v 8 měsíci a vlastně stavba trvala 13 měsíců. Podařilo se ji dokončit v předstihu, takže de facto město ji může užívat dříve. Celkové finanční náklady si vyžádali 35 milionů korun, z toho až 25 milionů zaplatí radnice z evropských peněz. Spolupráce jak se zhotovitelem, tak s orgány památkové péče probíhala bez problémů. Dořešeno je i využití jednotlivých podlaží. V těchto chvílích, kdy vidíme ty podlahy, vymalované prostory a osvětlení, tak opravdu to stojí za to. A jsem moc rád, že jsem se na konci tohoto volebního období dočkal výsledku práce vlastně, dá se říct, celého zastupitelstva. Obnovené prostory budou vybaveny zámeckým inventářem, muzejními sbírkami a uměleckými díly. První expozice v muzejním a galerijním centru budou věnovány architektuře. Zájemci si je budou moci přijít prohlédnout poslední říjnový týden. Nové muzejní a galerijní prostory se stanou významnou turistickou atraktivitou. Doufám, že to bude lákadlo pro lidi z širokého okolí a lidi, kteří přijedou do Valašského Meziříčí, takže tady zavítají.